No tak zdravím, zdravím dámy a pánové, já si tam u nového videa a dneska tady po delší době budeme mít trošičku gameplay, protože dneska si zahrajeme draftíček. Teď celou dobu jenom skládáme drafty, děláme rekordy, které se nám nedařejí, ale samozřejmě brzo to prolomíme, ale dneska nebudeme skládat vůbec nic, protože dneska za nás draft složí EA. My zaplatíme 15 000 coinů, vybereme si formaci kapitána, potom zmáčku myslím, že trojuhelníček nebo čtveřekom se nejsem jistý a EA za nás vybere celý zbytek draftu. Budu moc rád, že dejte like, odběr, zvoneček, protože každý den vychází mi video a samozřejmě nově streamujeme i na YouTube, takže budu moc rád, že dorazíte. V popisku ještě odkaz na můj druhý YouTube channel, svinu reálnému Fortbox, tam mrkni a teď už jdeme na to. 15 000 coinů už míří do pryč a my jdeme na rozestavení. 4-3-3 bez rotu, 5-2-2-1, 4-3-2-1. Nic se mi tady chlapi jako nelíbí, nic se mi tady nelíbí, já si vezmu klasickou 4-3-2-1 a budu doufat. Budu doufat, že nám tady EA vybere něco solidního, kapitáni. A risknu toho Drogbu nebo risknu radši Van Dijka. A risknu Drogbu, riskneme Drogbiče, Drogbič pojď, seš náš El Capitano a EA Sports. Teď je to na tobě, trojúhelníčkem doplníme tým, tak na to jdeme. Trojúhelníček a teďkon jdeme dát ano, EA prosím. Buď k nám, jak se to říká, schovývavá asi jo, prostě nás buď hodná a dej nám tam nějakou totální metu, jinak to bude průšvih skočit do první kola, tady to vyrobím 5 minut, ok, jdeme na to, držte palce, ať tady, co si děláš srandu kámo, to není možný, to... To si ze mě děláš srandu. Kámo, tak tohle to. Počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm bídáků v draftu. Já vždycky dostanu tak dva, ale že bych jich dostal osm, to si se asi úplně zbláznil, hej EA. Vy jste se úplně pomátli, ne? Co tohle to má být? Jako golman dobrý, OK, Frankovský, ty musíš napast, to se na mě nezlob. Chulite, ty jdeš asi taky jako na EZ-ko tady okamžitě. Gabriel, ty musíš jako na stopera vůbec ten, co děláš na té lavičce. 29 souhra, Hradecký, ten nám nepomůže, jak McManaman, ukáž, co máš za pozici. Ty máš, ty nás nezajímáš, dobře, parádička, jdeš aspoň na lavičku. Počkejte lidi, jako co já tady mám dělat, co já tady mám teďkon reálně bez srandy s tímhle s tím udělat. Jak se s tímhle s tím mám dostat přes první kolo, tak to je opravdu velká otázka, protože tohle, tak tohle co jsem fakt jako nečekal, tohle jsem nežral, jako WTF chlapi, tak tady z toho jsem totálně zmatený. A my musíme spolíhat asi jako na Raula, Raul, který má 5-5, je to levák a my budeme muset doufat, že nás tady svýma finesama prostě dovede aspoň k jednomu vítězství, protože nijak jinak, když tady abuzovat finesy tady s Raulem a potom ještě využívat centry na Drogbu, tak nic jiného tady prostě nevidím jako cestu k tomu, jak bychom mohli vyhrát. Ještě vezmeme kouče, ten hák, tak to je paráda, toto potrhlo jako super, všechno tady je ten hák, ale nám tady dá trenérka Manuolo, to jsou hrdé, že vezmeme trenérku Manuolo, slečno Manuolo, vidíte v týmu, ale s tímhle týmem toho asi moc neotrenujete. 118 rated draft, až mi z toho dochází hlas, což se mi vůbec nemůžete divit, že tady to je jako šílený, heleďte. Jdeme na to, Schmeichelinka, Pierre Rubén, Jaška, Mavinga, Pirlo, Alvarez, Keteler, Sanchez, Pele, Jarzinho, úplně parádička, top, máme naprosto vyrovnaný týmy, bráško, tady to je úplně super, hele. Fakt jako jsem nadšený, fakt jsem jako nadšený Frankovský, ale vysouvá Drogbiče a Drogbič zpracoval, sekne, Drogba, ježiš, ještě Drogba, ježiši, to je škoda, já si chci změnit kameru, tady to je na mě moc takový zvejšky, jak on hraju jinou, tak on hraju jinou. No, myslím si, že prohráváme. Myslím si, že když jsem tam mluvil, tak prohráváme a já jdu změnit kamerku. Frankovský vysouvá Raulita, Raulí to ještě udělá krůček, nahraje to Drogbičovi. Didier Drogba má to souhlu, ale musel jsem zkusit vystřelit. Jiný východisko tady prostě nevidím. Chulitko Perohy, no tak to bohužel bráško jako rovnou zapomeň. To koupne jako třeba Frankovský, jo. Třeba Frankovský a už to tam Čechrej. Frankovský a proč tam nebyl Drogba ani chulit, nevím, Horta. Cantona! Bohužel Peter Schmeichel. Raul na Drogbu, Drogba! Drogba! Soupeř nám uhnul 1-1, dámy a pánové, Didier Drogba srovnává ve 12. minutě, tohle jsme potřebovali. Drogba! Cantona! Uhni nám, neuhnul, ale i tak, Eric Cantona nás posílá do vedení. Vedeme 2-1. Tak tady píšeme historii, tady píšeme historický okamžik. Jo, tak možná píšeme historický kickoff, Jarzinho tady prostě drží jenom R1 a běží. Dobře.
Dobře, kluci, jste to zvládli výborně. No a tady už je Didier Drogba naspeedovaný, neskutečný Didier Drogba na zelenou. Ano, ano, Didier Drogba, pauzička, pauzička. A my možná půjdeme do dalšího kola, je to tak. Máme tady Erkvoně a to znamená, že my jdeme do druhého kola s tímhle s tím bídáckým draftem. Let's go. Druhý kolo, tady už to může být výrazně těžší. Čech, Lenormand, Vlkomi, Kukurela, Ribery, Messi, Dembele, Bruno, Guimaraes, Dybala, Zanetti. Dolítali jsme. Chlapi, sorry, ale jako bohužel je to video bude krátký. Dolítali jsme právě teďkon. Drogba nachází Raula. Petr Čech, fantastický zákrok. Raul si zastřílil svoji slabší pravačku, ale tak si myslím, že tady to mohlo skončit v bráně, ale Petr Čech fakt insane zákrok. Obrovská chyba Petra Čecha, Drogbič. Ježiši Maria. Raul, ještě Drogba, Cantona. 1-0, to je symfonie. To je symfonie tenhle tým. Pěkně mě vykombinoval. Já jsem mluvnul špatně, ale Ter Stegen i tak vyrazil. Skvěle, Ter Stegen. No, tak tady už nešlo nic. Tady už nešlo nic. 1-1 srovnáno. GG. Raulito. Raulito to má na levačku. Má PlayStation Plus na finesi. Raulito na zelenou se tady nemýlil. A my jdeme zpátky do vedení. Ale dost možná hnedka kickoffek. Mouvnul se netokrát Ter Stegen. Opět skvěle vychytal. Garcia. Drogbič. Já jsem to přehnal. Já jsem chtěl nahrávat. Čekal jsem na tu správnou pozici, ale bohužel jsem to v okýnku nenaskytlo a tak jsem nemohl nahrát, ale Raul skvěle pracuje dozadu. Tamhle Cantona ho vidím, ale tu lápy tady neumějí nahrávat. Los Julitos už je vápně, dáme na Drogbu penalta, tam byla penaltička, to byl jasný fauliček. Raule, nazdar, Raul to potrestal, 3-1. No a pojď, Eric Cantona, trefuje tyč, tam mohl být RQčko, ale Cantona dal tyčku radši. Ale a z breaku bude golíček, ne, z breaku bude golíček, mě to úplně jasný, Leoš Messi, Ankara Messi, Gabriel. Ano, moc pěkný, nádherný, Eric Cantona, 4-1, pauzička, tentokrát to vyšlo, Eric se nemýlil a my jdeme do třetího kola, překvapení je na světě. Třetí kolo neboli semifinále, tady a prodáme Casillas, Van Dijk, Ramos, Ramirez, Hakpo, Ronaldinho, Dembele, Zidane 9-osmičkový, Grimaldo 9-sedmičkový, no tak dámy a pánové, tady pokud ten soupeř umí, tak si myslím, že už je to fakt naše konečná, ale samozřejmě se budeme snažit. Didier Drogba na zelenou, tak. Takhle malinko nám chybělo k tomu, jsme šli do vedení. Raulito, skvěle Raulito, ještě Drogba, prošlo to Didier Drogba a my vedeme ji v semifinále. Skvěle, skvěle Drogba na Raula, Raul na levačku, fineska, Casillas vyráží. A počkej, nesmysl, nezkus, tady je penalta a Eric Cantona může potvrdit naše vedení. Eric Cantona nedává pecku, protože Iker Casillas vystihl směr i výšku týhle z té penalty. Horta na Drogbu, Drogba, Didier Drogba, opět skvělý Iker Casillas. Alex Garcia, Horta, tady je Raulito, gol, Raulito 2-0. Ve 13. minutě Raul González Blanco. Raulito na našeho El Capitána Didiera Drogbu. Jsem moc rád, že jsem vybral právě Drogbiča, ne Virgil, ale právě jako Virgil van Dijk nás zastavil, jako kdyby to slyšel. To je nádhera, to je opět symfonie, to je symfonie. Ježišmarja, Iker Casillas opět skvěle vyráží. Ale i tak je tady pauzička, ale nic se neděje. Týpek vystřídal Solskjær nahoře a Dembele dole. Velice zajímavý střídání, musím říct. Didier Drogba skvěle, Drogba, ale opět výborný a úžasný Iker Casillas. Kuli, tady je úplně volný Raul, nebyl to gól, ale Cantona potom po šťastném odraze dorazil. No a my v semifinále draftu prostě vedeme 3-0 s tímhle s tím šeredným týmem, co máme. To koukám, navíc Didier Drogba tady vaří, Drogba vaří, nahrává Cantonovi, ale Cantona to bohužel spálil. Raulito, Drogba, Raul, ježišimaria. Tahle kombinace možná smrdí RQčkem. A samozřejmě je tomu tak a my jdeme do finále s draftem, co nám vybrala sama EA.
tenhle ten hrozný tým má 3 rkvéčka. 3-1, 4-1, 4-0 a nás čeká prostě finále. Finále je tady Schmeichel, Guehe, Lucio, Roberto Carlos, Pirlo, Busquets, Havertz, Coman, Dalglish. To je krásný tým a závidím. My ale máme rozvařeno a samozřejmě to chceme dovařit a tak Drogba předkládá Cantonovi a my jdeme hnedka ve 2 minutě do vedení. Momentálně jste svědky knihy, která se píše, ale jestli se dopíše, to je otázka. Cantona vyhrává hlavičku pro Raula, ten je levák, ale Schmeichel, excelentní zákrok. Bernardo nachází Drogbiče, Didier Drogba, má to z úhlu Schmeichel, fantastický zákrok. Drogba, to je paráda, 2-0 vedeme, André Horta dává góla ve finále, 77 rated karta, to co se tady vaří opravdu voní neskutečně. Horta, Drogba, Cantona, uhni mi, uhnul mi, 3-0, Raul vysouvá Drogbu, Drogbič, penalta. To není penalta, ale Drogba se zvedl a dává na 4-0. Tak to je neskutečný. Pěkná kombinace. Mluvili jsme, Ter Stegen chytá. Raul Frankowski. To je penaltička, sudí, to je penalta. Erik Cantona první penaltu nedal. Co v tomhle zápase? Teď už dává 5-0 Erik Cantona. Cantona, Drogba, uvařil, 6-0. Pauza, zastavu 6-0, už mu to možná došlo a kamarádi, my jsme to dovařili, tuhle tu pochovku jsme dovařili a já doufám, že vám chutnalo, protože mě chutnalo neskutečně. Wow, kdo by to byl, řekl v žádku draftu, když jsme viděli ten tým, že tady vyhrajeme 3-1, 4-1, 4-0, 6-0, ale takovým jako takovým dominantním výkonem. To bylo něco neskutečného, ten tým byl úplně k ničemu, ale nakonec totální fotbal, totální dominance, tohle to byla jazda a tohle to se prostě zapsalo do dějin. To je kniha napsaná, dopsaná a já mám strašnou radost. Doufám, že se vám tady ten draftíček líbil, určitě budu moc rád za ten like, odběr, za zvoneček, jak jsem říkal, tak každý den vychází nový video. Napište mi do komentářů, jaký draft chcete příště, no a vidíme se opět zítra. Tudíž se opatrujte, mějte hezký zbytek dne a čau.